to toč. Chce mu vstoupnout, myslíš? Ano, odstartováno! Právě zazněl startovní výstřel! A 58 člověk a žlutý můj! This was the starting group and now is regular! Krásný závod a krásný... Pojďme na juniory. Superior Valpřich, Filip Helta. Dámy a pánové, potlesk pro tři nejúspěšnější juniory. Tak to jsou oni, dámy a pánové, tři nejrychlejší ženy do 23 let. Šampaňský si šetří. Muži! 23 let. Třetí místo Superior MTB tým Krištof Bugar. Krištof před chvílí dojel do cíle, tak to ještě někde vydýchává. Tu osmikolovou srandu. Už běží. Nebo spíš pokulhává. Takhle má vypadat závodník po dojetí do cíle. Třetí místo, Krištof Bugar. Druhé místo, Sram Mitastrek a Martin Stošek. Taky už jede.
Tento stihl i ze sprchou. Tak to je on, druhé místo, Martin Stošek. A dnešní vítěz z Polska, závodící za Cross Racing Team, Bartoloměj Vavák. Oni, dámy a pánové, muži do 23 let, 3 Bogar, 2 Stošek a vítěz Bartoloměj Vavák. Ještě se nám nerozbíhejte po elitních kategoriích, nás čeká ještě vyhlášení akademiků, akademické mistrovství republiky. Teď ale elitní kategorie, nejdříve elitní ženy. Místo 5. z Polska. Z týmu KKV Superior Valbřich Alexandra Podgorská. Fifth place. Čtvrté místo. Liv Cycling Team a Jitka Škarmiclová. Místo 3. Nutrend Specialized Racing, Barbora Prudková. Místo 2. Zger Člebna Góra, Alexandra Davidovič. A elitní vítězkou je závodnice Kora Cycling Pointu Karla Štěpánová! Karla kromě prize money a hodnotných cen přebere také dres Develop pro vedoucí závodnici českého poháru. A ještě tekutá odměna jako bonus. Tak přátelé, já vás ještě jednou prosím o potlesk pro 5 nejúspěšnějších žen dnešního dne. Alexandra Podgorská, Jitka Škarnicová, Barbora Prudková, Alexandra Davidovič a vítězka Karla Štěpánová. Místo 3. Remerx Merida Team Kolín, Tomáš Paprstka. Už jede. Místo 2. Sram Mita Strek, Jan Škarnico. A dnešní vítěz z týmu Specialized Racing, Jaroslav Kulavý!
opět přichází předat pan Pavel Sázavský, poradce hejtmana Jihomoravského kraje pro sport. A Petr Marek, předseda komise horských kol Českého svazu cyklistiky, Jardu Kulhavého obléká do dresu Štrabak pro lídra českého poháru, kterém jste ho měli možnost vidět jezdit i dnes. Jarda do toho dresu může ještě i trošku přibrat. Tak doufám, že akademici tady s náma zůstali. Po elitě půjdeme na vyhlášení akademického mistrovství. Ještě pivko, kluci. Tak, to jsou oni. 5 Marek Konva, 4 Bartolomej Vavak, 3 Tomáš Paprska, 2 Jan Škarnico a vítěz Jaroslav Kulhavý. Tak začali vyhlašovat, kdo chcete jet, tak se přihlašte. Já jsem si seděl zrovna na parku, tak říkám, no tak jo, tak tam zajdu a přihlásil jsem, že jo. Bendu Akuntová! Akademická mistryně České republiky v cross country. Ale potřebuje naplnit na tej hesek, jo. Ale v lodi to taky tak vypadalo. To jsou ony, naše krásné a úspěšné akademičky. Tak, zasloužený aplaus pro akademičky mistryně Soňa Jurková 3, Lucie Kubíhová 2 a mistryně republiky Bendu Akuntová. Michal Malík. Tady mám zkratky těch vysokých škol, to radši číst nebudu, protože bych to popletl. Místo druhé, Krištof Bogár! Krištof sotva sešel vydýchat, tak ho sem ženeme znovu. To je TU Liberec. Technická univerzita Liberec, druhé místo. A akademickým mistrem České republiky se stává reprezentant Univerzity Palackého Olomouc, Pavel Skalický! To jsou oni, mistři akademici. My děkujeme za účast nejenom akademikům, ale vám všem, kteří jste do Brna na český pohár cross country přijeli. Díky moc.